Zdravím vás u dalšího videa Hopsej.cz. Nechám vás tipovat, o čem si dneska budeme povídat. Jo! Elektrická koloběžka Segway ES2. Dneska se podíváme na unboxing. Pojďte na to! Tak, podíváme se, jak to vypadá, když vám Segway koloběžka přijde. Uživatelský manuál v češtině. Nakreslený hodně, hodně detailně. Tak, a tady už je. Jo, jinak je vidět, že o tuhle koloběžku je hodně velký zájem. Takže určitě nakupujte na Hopsej.cz hodně rychle, než, jako vidíte, zájemci už se zbíhají. Tak a můžeme se jít projet. Koloběžka je takhle v základním stavu zaseknutá, takže já zamáčknu jakoby ten blatník, zvednu, jo, tady je háček, kterým tam je zaseknutý, zvednu a musí to zacvaknout. Skládání. Ale pak to je teda už hodně, hodně snadný. No tak to je krásný. Jako jezdil jsem už na hodně elektrických koloběžkách, ale vždycky to bylo trošku jako náročnější, hlavně pro začátečníky to zmáčknout. Tady ten mechanismus jde krásně hladce. Jinak koloběžka, jako těch 12 kg, už jsem jezdil na 10 kg, ale zase vypadá fakt poctivě, jo? Vypadá opravdu, že to je prostě kus železa, který něco vydrží, že to nejsou takový ty levný čínský plasty. No každopádně, tu jízdu teď otestujeme v akci. Ještě koukám stojánek a ten taky vypadá robustně. Jo? To je jako dost často prostě stojánky prostě jsou taky plastový, že se bojíte to používat, abyste to neurvali. Tady jinak ještě se můžete podívat, je jakoby konektor na nabíjení, ale hlavně se sem dá přišroubovat konzola, kterou tady napojíte externí baterku. No, jdeme se projet. A nebo se neprojedem, protože jak jsem říkal, že návody nečteme, tak důsledkem je to, že jsem tam dal ty řídítka obráceně. Ty páčky by měly být z téhle strany samozřejmě, takže to ještě obrátíme nejdřív. Když se koloběžka zapne, nenechá vás hned jezdit, protože vás nutí, abyste nejdřív propojili koloběžku s aplikací Segway. Tak my to uděláme. Jo, vidíte, že už se nějak nacházejí. Nutí nás to, abychom udělali, asi uděláme update firmwareu. Je to pro naše dobro, mít tam nejnovější. Tak jestli chceme využívat koloběžku na maximum, budeme si muset přečíst, jak se na ní správně jezdí. Je to trošku buzerace teda, ale ano, tady nám to píše, že je to v omezeném modu, protože jsme to ještě neaktivovali, tak aktivujeme. Ježíš, musíme se zaregistrovat. A je to tady. Chovejte se opatrně. Noste chrániče. A nedá se to přečíst, nedá se to přeskočit dřív než za 5 vteřin. Takže trošku buzerace od Segway, na kterou v Evropě nejsme zvyklí, ale jelikož je to americká značka, tak se tím musíme projít.
Konečně! A můžeme jezdit. Podíváme se, co je, když jsme tady, co je v nastavení. Můžeme si zapnout nějaký omezovač. Teď máme nastavenou maximální rychlost 15 km hodině, teda než ujedeme pár kilometrů a jednokolka, ta koloběžka si uvědomí, že už to umíme a může nám dovolit jet až slíbených 25 hodině. Můžeme tady nastavovat světla různě, s tím si určitě vyhrajete. Tak teď musíme najet několik kilometrů, aby koloběžka uvěřila, že to na ní umíme a odemkla nám maximální rychlost. Trošku oprus. Jinak je tady funkce tempomatu, když držíte několik vteřin páčku plynu na stejné rychlosti, tak už to tu rychlost udržuje. Tak, co říct závěrem? Tohle bylo takový krátký video unboxingu, abyste viděli, v jakém stavu vám koloběžka od Segwaye přijde, jak rychle ji smontujete a co vás může zaskočit. Třeba ten manuál a to, že vlastně bez mobilní aplikace se na ní pořádně neprojedete. Každopádně můžete se brzo těšit na nějaký pořádný test a hlavně s nějaký zhodnocení zkušeností na té koloběžce. Těšte se na něj a aby vám to video neuniklo, určitě odebírejte náš kanál. Budu se těšit na viděnou. Jo, a určitě se mrkněte, jaký další koloběžky a elektrické hračky máme na hopsej.cz. Zatím ahoj!